Ahoj, asi už se známe ze soutěže o iPad, ale jestli ne, tak já jsem Bára a na fakultě studuju druhým rokem češtinu a výtvarku. Výtvarku jsem si zvolila asi z důvodu toho, že už od dětství mám ráda umění. Během svého studia jsem také zjistila, že se dá dost dobře proplout, aniž by ti nějak škola omezila nebo ovlivnila. Ale pokud jsi dobře připravena praxi, pak ti škola nabízí spoustu možností a záleží jenom na tobě, jak je využiješ. Na výtvarce máme například Integračem, letní školu filmu a nebo projektový den ve spolupráci se základní školou Powerlech. Nebo také můžeš využít studium v zahraničí s jednou našich partnerských škol. Vysoká škola mi dala především rozhled a pohled na nové věci, které mě baví. I když mi škola zabere dost času, ještě mi toho spoustu zbývá na moje zájmy. A to je sport, kamarádi, hudba, anebo v práci v neziskové organizaci, kde vedu výtvarný kroužek s dětmi. Proto jsem ráda, že jsem šla na UJEP.